Marečko is no hosting you. Marečko, dík za host, kápo. A vy, ktorí ste prišli od Marečka, máte všetci ban. A najskôr dajte follow, okej? Okay? Až potom to sa nájde ban, ty kut. Aha. Nie. Ahoj. Choj do piče. Jmenuji se John Cena. Hej, tam nic není, už jsem tam byl. Ježíš Maria, za s touto kotvou skurvenou budem. Jaká Miško. O, před námi. Rip. Rozjebol. Burka, rozbení zápas a mi ho rozjeb. Hej, dávaj, nebuď slabý. Slabý článok. Ty jsi obětní beránek. No, normy! Okej, tu něco bude. Oh, pozor, pozor, pozor! Kurva, kde mi dáme píči. Oh, nice. Dík. Jak proč zlomil ten kuk? Ready. Prosím. Jak se voláš krstným jménem? Emanuel. Jak se voláš krstným jménem? Nemůžeš zahambit. Hej, ready! No. Daj ti je skurvené pracky z Audiho do píče z tých stěhen, jebe ti na hlavě, jsou tu malé děcka. Už jel von, už jel von, chalani. Za nami je někdo, kdo to je? On odjel pryč. Vypni tu kokočinu, Reddy! Reddy, vypni to a dajte ruky do piče z mojich stěhen, ty primitiv. Buzerant. Kdo byl šofér? Burka, že? Já vás zavím. To Burka. Já nevím, kdo to řídil. Reddy? A můžeme jít masturbovat, pojďme. Reddy? Reddy? On nemal ani jeden náboj! Pojďme do píče. Káde? Kio kio klá klu... Počkej, oproti, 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 vydrž, jdem ho zajebať. PRASA! Aha, já mám zbraň v ruke. A keby si největší šéf, tak... Mi dáš na kalach. Podá, dobré. Máš to na zemi. Ty jsi fakt prijebaný. Blackberry. Počúvaj, normálně, normálně jdu iskry, jak utíkáš, jak ty nemáš ostříhané nechty, víš, normálně iskry jdu za tebou, jak že... jak žucháš tě nechty po zemi, ty kokot. To ti hovorím, to strieľanie bolo ešte nenápadné oproti tým nechtom, čo máš na nohách. Pozri sa, ty kokot. Normálne iskry, jak kokotu lietajú. Jen také pazúre, ty kokot, jastrabie, ty kokot. Jak orol skalný, vieš, ten dráp, ty kokot, čo tam aj chytíš krávu do toho, ty kokot. Tady bylo to osudné místo. Aha, tu je Reddy, aha. Reddy! Spoponený Reddy, tu je vo vreci. Normálne mal peniaze na rakvu, tak ho dali do vreca, ty kokot. Že mám pekný zádok, povedz. Ukáž? Hej no. Len tie slipy som už oné. Videl. Na tvojom tátkovi, ty kokot. Nesmrtelnosť, kokoti, prijebaný. Doškr... Korva. Korva! Vaša! Streamerino, kabarino! Chat spam kabaro 2-3! Ľudia, čo to mám v uchu?
Slovan. Choď do píče, to jsem nějakou stranu, ukáž to jiným psa. Co ti je, ty to fakt dolej pod okom. By ti ani si to nebuj kokos. By ti ani si to von, ty prijebany. Co ti je, on to má pod okom normálně jebnuté. Rozdělte si prosím vám, rozdělte si vám. Co jsi spravil? Dlo si nemal ono, achilovou petu, či jak se to volá ty kokot? Či prestrli... máš to v pete jebnuté. Podívej se na ty kokot. Achilles zůstal na piču, ty kokot.